Kluci, dneska to bude trošku improvizačka. 10 minut do začátku. Jak vypadám? Krásná jako ranní červánky. Česká televize už brzy rozjede nový seriál Dobré ráno Brno. A jedem! Pohodové vstávání, milí televizní diváci. Je to vlastně profesní komediální seriál. Práce v televizi je specifická záležitost, která se vymyká běžnému životu. Jsem v pohodě, šéfe. Mě nevadí na ty chlapy, ale... Co to tam dělá? A jedem! Dobré ráno. Často je ten humor hodně odvážný, ale vždycky je v tom nějaká jako laskavost a pochopení. A co se dá dělat, aby nás nevyhodili? Zkus být třeba vtipnější. Nebo ty bys mohla být krásnější. Break. Ty si strkáš do kabelky. Jsem vždycky rád, když moje práce vyvolá reakce, jsou jakýkoliv. Či já v té kabelce mám Google. Ovladač na green screen. Jak teď budu posouvat obláčky? Krásné dobré ráno. Hraju Cyrila, je to milý čtyřicátník. Děláme si spolu potom selfiečko. Moje figura, to je vlastně charakterní postava člověka, který nemá vůbec žádný charakter. Když jsem sám se sebou, tak piju a urážím lidi. Neviděli jste Lišku? Nový komediální seriál Jana Krušinovského Dobré ráno Brno. My jsme samozřejmě moc rádi, že naši poctivou práci někdo ocenil tím, že si z nás dělá srandu. Ne, to si dělám legraci. My si ze sebe umíme udělat legraci a když jsme se dozvěděli, že Jan Krušinovský má v plánu točit takový seriál, tak jsme z toho byli nadšení. Dobré ráno. Titulky. A o to. Již brzy v České televizi.